Dámy a pánové, možná už jsem dlouho čekal, aby se mi tato hra na můj mobil už vydala. Hra jmenuje Granny's House Online. Je to hra, já jsem viděl video, že jsme takový jako malý holčičky, jsme se ztratili v domově. Ale my musíme nějak utíct. A to si právě zahrajeme. Já to střihnu a uvidíme se. Dámy a pánové, už jsem zase zpátky a jak vidíte, tak už jsem to vlastně už jednou hrál. Vzpomínám si, že jsem to už jednou hrál. Ale budeme hrát jednu a to je Escape. OK, to by zase tak nemusel být zase takový problém, možná utíct, možná jo, možná ne. Ale podíváme se, jestli to nějak bude. Aha, to jsem byl já. A já jsem babizna! Já jsem babička. No a co je můj úkol? Můj úkol je všechno jako zasáhnout nebo co? Tady vidíme hráče, tady možná uvidíme jednoho hráče. Pojďme se ho trochu vychutnat. Skoro mají. Pojď, tak dělej. Hit. Aha, tak už ono už je v celé. Takže náš úkol je ten, že my musíme aby ano, to 4 minuty. Takže tak. Musíme najít červený, zelený a modrý klíč. Pojďme zpátky do celý, kde jsme byli. Pokud by tady někdo chtěl takhle, tak já jsem tam hezky pastičku, aby to bylo zvýraznění. Já nejsem kemper, nejsem. A tady vidíme tyhle ty naše hrdličky, které zdrhají. Jeden hit. Ne. Teďka dělají tohleto. Kurňa. Já nechci být za kempílka, to ne. Já jenom bych chtěl. Nazdar! Počkej, ty svině, pojď sem. Pojď. Ne, kurňa. Ty neosvobodíš? Takže jsme vyhráli, dámy a pánové. Ale vážně si nespomínám, že jsme to hráli. Jsem to hrál, pardon. Vážně nevím. Ale zkusíme ještě jednou. OK. Teď jsem jako nějaká malá holčička. OK. Teď jsem malá holčička já. Dobře. A musíme mít červený, modrý a zelený klíč. Co mám? Ale to je všechno zamčený. Dámy pánové, možná to bude trochu máme červený klíč a zelený klíč. Takže teď bychom už mohli co je to pak? Už se trochu nějak tohoto trochu zahrát, abych nebyl zase takovej. A máme i modrý klíč, dámy a pánové.
nám už jedině zbývá. Teď slyším nějaký bumbání, nebo bublání, něco takového. Nebo nějaký